Dynamo! Dynamo! Host druhého dílu Dynamo podcastu v kariéře odehrál celkem přes 200 zápasů v první lize. Nastoupil v evropské lize, vyhrál taky český pohár, vystřídal 5 ligových mužstev a na hřišti se potkal třeba i s brazilskou hvězdou Rivaldem. Po minulé úspěšné sezóně v první lize ukončil aktivní hráčskou kariéru v černobílém dresu a stal se z něj manažer a týmu Dynama České Budějovice. To je náš host Ivo Táborský. Dynamo! Tak Ivošku, vítej. Ahoj, Milane. Děkuju, že jsi přijal pozvání. Já děkuju za pozvání a těším se. Prosím tě, ty jsi teďka poslouchal prý podcasty v minulých dnech. Kdyby se ti cokoliv nezdálo z mojí strany, tak mě můžeš upozornit, jo? Poradit mi. Jo, tak pro mě to byla taková španělská vesnice, trošku ty podcasty, nevěděl jsem moc, o co jde. A přes mýho kamaráda Dominika Rodingera, který vlastně má svůj nějakou sexy s těma podcastama, tak mě to zaujalo, tak teď se tomu celkem poslední týden věnu a shodou okolností si vlastně přišel ty, že bychom mohli natočit druhý díl, za což jsem rád a doufám, že to bude povedený. Tak ten první díl nastavil laťku docela vysoko, tak se snaž, prosím tě, a pojď nám rovnou povědět, jak moc pro tebe byla náročná ta změna z profesionálního hráče na manažera, protože se ti změnila, že jo, pracovní doba, povinnosti, ne že by to předtím bylo leháro, ale teď je to možná jako psychicky náročnější. Tak abych řekl pravdu, já jsem se na ten přechod jako připravoval, směřovalo to k tomu, akorát jsme vlastně s panem Vozábalem nevěděli, jestli to bude přímo tady ta funkce, nebo jestli se zapojím jako k trenéřině. Nakonec to bylo tak, že jsem dostal na výběr a tady ta funkce prostě mi byla přednější. Těšil jsem se na to, chtěl jsem to dělat celou dobu. Ta funkce tady nebyla, byl jsem rád, že se nějakým stylem ta funkce vytvořila a že jsem tu nabídku dostal a teď se snažím dělat maximum tak, abych splnil všechny požadavky téhleté práce a samozřejmě chyby dělám, budu je dělat jako asi každý, ale nejdůležitější na tom je ty chyby přijmout, poloučit se, poslouchat ostatní a být sebekritický a z těch chyb se ponaučit. No. Ty jsi hodně pracovitý a zmínil jsi, že je to vlastně nová pozice, která tady vznikla, manažer A týmu, tak pojď popsat vlastně tu náplň práce, nebo jak vypadá třeba tvůj dnešní den, co všechno budeš muset dneska stihnout a udělat pro Dynamo. Tak já nechci, aby se to nějak zveličovalo, ten název té funkce manažer A týmu, možná si lidi myslí, že to je jako něco velkého, je to dělám manažera A týmu, což znamená starat se prostě o nějaký ten servis pro ty kluky přes týden, když to řeknu, když jsou nějaké věci, přichází noví hráči, zařizování, ubytování. Teď vlastně největší práce s tím vším je v této době ten covid, prostě postarat se o všechno, aby klapalo, aby ty testy byly v pořádku, seznamy, aby byly v pořádku, aby tam byly přesně ty lidi, kteří na to mají jít. Zařizuju ubytování, hotely, v popisu práce tam mám i zařizovat pitný režim, to znamená objednávat pití od šumavského pramenu. Snažím se vlastně veškeré ty požadavky, co mají trenéři, hráči, tak buď co nejdřív to udělat, buď hned, a nejhůř co nejdřív, jako abych jim mohl hned říct, že to mají hotový. To je takový moje přání, aby ty kluci tam byli spokojení v té kabině toho Ačka i ty trenéři. No. Zařizuju hotely před zápasem, zařizuju kluci, když mají nějaké speciální požadavky na jídelníček, letní soustředění, zimní soustředění, na kterém jsme teda teď nebyli, ale to letní soustředění minulý rok bylo celkem povedený, tak z toho jsem měl radost, i když jsem do toho skočil teda rovnýma nohama, bylo to trošku stresující, protože přeci jenom jsem skončil s tím fotbalem a rovnou jsem se pustil do tohle a vlastně v Budějkách není zvykem, aby jsme v létě jezdili do Rakouska na soustředění, takže s tím byly věci spojené, ale myslím si, že nakonec, že to bylo hodně povedený. Do toho dáváš rozhovory, podcasty, že jo, to tě zdržuje od práce, že jo. I tak by se to dalo říct, jako jsou dny, kdy jedu prostě od rána, já jsem tady vlastně každý den od 7 a jedu od rána až do večera, pan Vozábal vlastně mě pouští do nějakých věcí, které jsem ani nečekal, že třeba budu dělat, za což jsem mu strašně vděčný.
Extrémně mi v tomhle pomáhá i David Horeš, který vlastně je rád, že, nebo doufám, že je rád, že v téhle funkci jsem, ale takže v tom mi taky strašně pomohl, pomáhá v tom Jarda Drobný, který jelikož má neskutečné zkušenosti za tu svoji kariéru, tak vlastně říká i ten pohled z toho zahraničí a jak by ty věci měly být správně, líp, nebo aby to bylo prostě dokonalý. Říkám na rovinu, že nejde všechno udělat podle představ, ale snažím se tomu nějak vystříct a jak jsem říkal na začátku, prostě chyby se dělají, chyby dělám i já a já to vím, oni to vědí a snaží se mi jako s tím pomoct a je to vlastně jenom na mě, ale jako i u ostatních lidí vlastně jenom se poučit z těch chyb a prostě příště nedělat. No. Kdo nic nedělá, nic neskazí, jak se říká, tak to k tomu prostě patří. Začíná to drobnostkama, tady koukám, máš kartičky pro Vojtu Vorla, pro brankáře, takže ty si vyžádal, že jo? No, já jsem si je trošku rozmazlil, ty kluky, no, takže oni pokaždý, když něco chtějí, tak napíšou mě, já se snažím jim to tam jako do té kabiny donést. I s ohledem na to, že vlastně je ten covid a nechci, aby ty kluci sem chodili do těch kanceláří a zase zpátky, aby prostě ta nákaza, aby jsme to prostě eliminovali co nejvíc, no, takže je to jeden z těch důvodů, ale já to pro ty kluky dělám rád, cokoliv vlastně oni přijde sem pošta nebo cokoliv, tak jim to tam nesu, aby nemuseli pendlovat, aby se fakt čistě soustředili jenom na tu kabinu, na tu regeneraci, na trénink a na ty věci, no. Covid už jsme tady zmínili, testování hráčů, který máš na starosti, ale ty si vlastně i řeknu strůjcem aktuální podoby dresu Dynama, nejenom té domácí černobílé sady, ale i těch červených venkovních, které se hodně líbí, tak to se pochlup klidně, jako to máš určitě čím. Tak dal jsem si na tom záležet, chtěl jsem, aby tady bylo něco novýho, aby se to změnilo trošku, protože když se bavíme o těch venkovních dresech, tak vlastně tady byla nějakou dobu prostě jenom žlutá barva. Taková mi přišlo jednoduchá, bez změny, bez nápadu, tak vlastně jsem zase po nějaký diskuzi s panem Vozábalem, jestli na tomhle mám volnou ruku, jestli můžu zkusit něco vymyslet, no takže proč červená? Červená vznikla tím, že vlastně jasně Dynamo je černobílý a teď jsme potřebovali nějakou tu venkovní barvu, aby to mělo nějakou hlavu a patu, takže jsem se zaměřil na znak města. Český Budějovic, to je červený nebo červený, červeno, černý, bílý, tak jsem chtěl, aby ta venkovní sada byla červená, no a teď už zase vybrat jenom prostě správný ten dres toho barvu toho dresu, správnou barvu té červený, aby to bylo fajn. A myslím, že to mělo úspěch, bylo super i myslím si, že i ty si na to měl velký podíl na představení toho dresu, toho videa, to tady taky předtím nikdy nebylo a bylo to moc hezký video, který se povedlo, mělo ohlas od kamarádů, od lidí tady na městě, bylo to fajn. A můžu říct, že teď už vlastně pomalu připravujeme dresy na novou sezonu. No to je ono, teďka je pomalu přelom ledna února a teď už se řeší zase dresy na novou sezonu, že to spousta lidí neví. Jako. Tak, já si myslím, že to bude ještě lepší, než to bylo. Jak domácí sada, tak venkovní sada. Pevně v to věřím, dávám si na tom záležet, bavím se o tom s více lidma, chci slyšet názory i tady od kolegů z kanceláře, chci slyšet názory od trenérů, samozřejmě i od hráčů, protože ty hráči v tom potom hrajou, ty trenéři k tomu mají taky nejblíž, takže chci slyšet názor všech a potom to nějak vyberem, ale abych řekl pravdu, tak už jsem 3 objednal, takže a pak budem vybírat. No. Nějaký vzorek. Možná necháme hlasovat teda fanoušky, to byl taky jeden z tvých návrhů, možná to tak dopadne. Mám to v hlavě, že pod nějaký spolupráci tady s Radkem Papáčkem, s tebou, s Alešem Strouhou, že bychom dali možnost i nahlédnout fanouškům do toho a mít nějaký volební hlas, když to řeknu, protože zase čistě jenom to nechávat na fanoušcích si nemyslím, že je dobrý, ale bylo by dobrý, aby i oni se tam vyjádřili, protože přeci jenom jsou to fanoušci Dynama, na ty hráče potom v těch dresech koukají. A myslím si, že by to bylo i takový zajímavý jako propojení těch lidí zvenku s tím klubem a uvidíme, no. Zmínil jsi fanoušky, ty jsi vlastně osoba, která tady, řeknu svým způsobem, je takový
propojovací bod mezi klubem a fanouškama, máš tam mezi nima i svý přátelé a taky si s nima během podzimní části nachystal speciální přivítání domácích hráčů při příjezdu na stadion. Autobus přijížděl, že jo, cestu lemovali fanoušci s těma červenýma světlicema, to vypadalo jak nějaká scéna z Istanbulu, z Turecka, to není úplně běžný v českých podmínkách, tak jak se na to přišel, jak jste to dali dohromady s fanouškama? Tak nevím, vyhráli jsme na Spartě a vlastně bylo to moje první vítězství v té roli toho vedoucího, ke který se pak ještě vrátím, že jsme se bavili jenom o roli toho manažera, ale je to i vlastně v den toho zápasu, dělám i vedoucího zápisy, s rozhodčím ty testy s delegátem, blablabla, takže toho je víc a abych se vrátil k tomu videu, tak to byl prostě nápad, chtěl jsem klukům za to něco dát, ale dávat jim peníze na občerstvení do kabiny nebo prostě pozvat na večeři, to je takový všední. I ohraný. Ohraný, ale jako je to příjemný samozřejmě, já jsem to taky rád, ale napadlo mi tohle, protože se mi to strašně líbí, mám rád tady ty emoce spojené s tím, vžil jsem se jako do té role těch hráčů, když přijedou na ten stadion, teď ti čeká ten důležitý zápas, ty lidi vlastně, ty fanoušci na ten zápas nemohli, tak jsem chtěl, prostě tohle mi přišlo úplně v daný moment úplně ideální, vyšlo to krásně, s tou Plzní jsme hráli vlastně večer, že byla už tma, takže tohle mi napadlo vlastně hned po tom zápase s tou Spartou, myslím si, že tam byl ještě mezi tím zápas, takže jsem měl na to 14 dní, nejsem si teď úplně jistý, ale zavolal jsem vlastně tomu Bobovi tady, to je nějaký, já nevím, mluvčí jejich, nebo má to tam na starosti nějak ty kluky, že dokáže dát dohromady, zavolal jsem mu, dali jsme si schůzku, respektive on přijel na stadion a řekl jsem mu tady ten nápad, chtěl jsem, aby to udělali oni, aby to bylo s fanouškama, ale nebyl jsem si jistý, jestli v této době on je dá dohromady. Každopádně, kdyby je nedal dohromady, tak jsem měl variantu B, která je vlastně teď jedno, ale udělalo by se to tak jako tak, takže byl jsem rád, že vlastně ten Bobo ty kluky dal dohromady. Byl jsem překvapený, že jich fakt přišlo dostatek, přišli na čas, nakoupili si ty světlice, ode mě za to mají slíbený, až budou otevřený stadiony, že mají sud piva u mě před zápasem, ho tam budou mít. To si pamatujte, posloucháte, jo? Takže to, takhle to bylo domluvený s tím, že podmínkou pro mě bylo to, že se nesmí nic stát, nesmí se stát žádnej jako problém venku, bylo to vlastně na ulici na příjezdové cestě na stadion, kde samozřejmě jsou rodinný domy, jsou tam auta a tohle, takže podmínkou pro mě bylo to, že se nesmí nic stát, prostě přijezd autobusu, zapálit světlice, zamávat něco, zařvat a odejít, což on mi za to jako nějakým stylem ručil. Já jsem byl za to rád, že nakonec to proběhlo fakt úplně bez problému, tak jak jsme si řekli. Dan Mikulečka z toho trošku byl vykulený, on o tom nevěděl o tom vlastně nikdo, věděl jsem to jenom já, ještě Jirka Lerch, vlastně toho jsem chtěl poprosit, aby to natočil jako dronem ještě, aby to bylo vidět, ale v té tmě to nešlo, protože nevím, jestli tam nebylo noční vidění, nebo vlastně ten dron ani nemohl zvítnout, protože to je blízko nemocnice, což to není podstatný. Ale ty kluci, ty fanoušci splnili to, co jsem od toho chtěl. Bylo to absolutně bez problémů, potom když jsem se bavil s těma kukama, vlastně, tak řekli, jo, super, bylo wow, jo, bylo to fajn, takže si myslím, že to ten účel splnilo, mně se to líbilo, myslím si, že i kukům se to líbilo, nic se nestalo, co bylo důležitý, akorát, já nevím, dva dny potom vlastně jsem přišel do kanceláře a pan Čarek na mě vybafnul, že volali z vedení klubu. Pan Čarek z vedení klubu na mě vybafnul, že volali z policie, vlastně, co jsme to vymýšleli a že bychom o této variantě měli vědět, jako ta policie, ale nechtěl jsem to říkat vůbec nikomu, protože kdyby jsme to jako nahlásili na policii, tak by se to nezprostředkovalo, ale teď pan Čarek vlastně nedávno opět mluvil s těma policajtama vzhledem zápasu s Ostravou, tak jsem dal příslib, že kdyby nikdy v budoucnu se něco konalo, tak už ode mě to budou vědět a že momentálně nic neplánuju, že tohle bylo spontánní nápad po prvním vítězství a až mi zase něco napadne, tak to už budu diskutovat s nima. To mě právě zajímá, to bylo po vítězném utkání se Spartou, takováhle oslava. Co chystáš, až porazíme Slávii?
Říkám, bylo to spontánní, to byl nápad takový, kde vlastně mi to napadlo, chtěl jsem to udělat, viděl jsem to už, jak jsi zmiňoval ten Istanbul a tady ty blázni to mají jako skvělý a v daleko větším měřítku, ale myslím si, že i tohle bylo povedený, se Sláví to bude pikantnější, ještě vlastně jsem odchovanec, nějaký čas jsem tam strávil v té mládeži, potom protože moji v Ačku, ale takže nějaký vztah tam mám a když je porazíme, tak si myslím, že budou slavit všichni a nebudou čekat, co vymyslí tábor, ale uvidíme, no, stát se může všechno. Zápasy hodně prožíváš, přímo na lavičce, jako vedoucí mužstva si pamatuju tady při tom posledním domácím utkání, ať už to bylo s Příbramí nebo s Teplicema, když dáme gola, tak slavíš skoro, že vběhneš na hřiště, tak jsi nervoznější, než jsi byl přímo na hřišti nebo na lavičce jako hráč? Tak je to úplně jiný, tak já nevím, jsem tady dlouho, ty lidi z toho klubu, spoluhráči bývalí, asi vědí, že jsem jako emotivní tady v těch věcech. To je vlastně pro mě v té funkci nejtěžší úplně, jo. V té funkci toho vedoucího při tom zápase zůstat klidný, vlastně ten vedoucí by tam měl sedět a občas zatleskat, vystřídat a čau, že jo, ale takhle to z mý strany takhle není a děkuju i trenérům vlastně, že mi umožní nějak jako aspoň ty kluky pozbuzovat, zatleskat a hecnout a takovýhle, protože bez toho bych byl poloviční a nebyl bych v tom zápase. Na rovinu říkám, že už jsem dostal napomenutí od trenérského štábu, že musím jako trošku zvolnit někdy, že už to bylo přes, což a to je právě ta věta, kterou třeba potřebuju říct jako tábor, ty vole, takhle to nejde, musíš trošku pomalu. A já se z toho potřebuju ponaučit a tu výtku přijmout, ponaučit se z toho a jede se dál, takže já si myslím, že v tomhle to bylo OK, když říkám někdy, to je tak strašně emotivní a ty emoce v tom zápase jsou takový, že se nikdy neudržím a říkám si, ty vole, ty hřvu, ty vole, se vrátí, já si musím sednout na prdel, pochoduju tam, takže je to někdy těžký, ale já si myslím, že zatím v rámci nějakých možností je to OK, ale říkám, už jsem napomenutí dostal a vím o něm a snažím se, aby to bylo v nějakých mezích, abych do toho jako nezasahoval, protože to vůbec není moje jako právo, pravomoc nějaká tam něco ovlivňovat nebo zasahovat, hecovat. Je to něco navíc, co ty trenéři vlastně mi dovolejí, ale když řeknu, ale chci, abys tady seděl na lavice, tak to je vlastně moje pozice tam, kde mám být. No. A já bych s tebou, já bych to neměnil. Mně se vždycky líbilo, jak si uměl jako hráč strhnout ten manšaft a to se ti možná daří z pozice toho vedoucího mužstva. A tohle to je otevřená zpověď, Dynamo podcast. Tak by mě zajímalo, jestli třeba taky někdy Davidovi Horješovi, trenerovi, řekneš svůj názor, jestli on to respektuje, nebo mu do toho fakt nekecáš. Myslíš svůj názor na co? Třeba no, řeknu na sestavu, nebo na některé herní věci. Ne, tak to vůbec, to bych si ani nedovolil, nebo jestli narážíš třeba na střídání, komu máš třeba to vůbec, to je mantina, který se nesmí překročit. Od střídání, od sestavy a od chodu toho Ačka je tam David Horej se svým realizačním týmem. Myslím si, že to dělá nadstandardně, že to dělá fantasticky. Mně se strašně líbí jako trenér, jak trénuje, jaký má přístup hráčům, jak s nima komunikuje, jak zpracovává zápasy, jak to vyhodnocujou. Myslím si, že si poskládal i skvělý ten realizační tým. A do tohohle mu nezasahuju. Samozřejmě s Davidem Horešem jsem schopný si každý den volat hodinu, hodinu a půl a bavit se o fotbale, takže názory nějaký si jako vyměníme, ale vůbec, to říkám na rovinu, vůbec, to bych si ani nedovolil jako říct mu, hele, dneska má hrát tenhle a mi se líbí víc než tenhle. Řeknu mu, když se mě zeptá, jak to vidím, jak to zakončuje třeba, nebo emoce, jak tam probíhají v tom týmu, v té kabině, ta chemie, nebo tohle, tak to nějaký názor mu řeknu, ale co se týče sestavy, střídání, to vůbec, to je ta hranice, kam nesmím překročit, ani bych si to nedovolil. Takže když to otočím, David Horejš si někdy přijde pro radu? Já mám tam dát toho Budena teda? Taky ne, taky takhle ne, to on si pak, to on přijde pro radu, ale za Jirkou Kohoutem, nebo za Drobasem, nebo za tím svým realizačním týmem, za mnou ne. Určitě ne, takhle to nefunguje, takhle to není, samozřejmě on ví, že k těm klukům mám taky blízko, že tam něco slyším, povídám si s ním a zjišťuju informace, teď to myslím dobrým zjišťuju informace jako pro dobro toho týmu, dobro té kabiny, tak to pak třeba tam i nějak předám, to samý, když trenéři se jim něco nelíbí, tak jdu po špičkách do té hráčské kabiny a nějak se to tam snažím, aby to bylo OK, ale já musím zaklepat, tuhle sezonu zatím problémy žádný nejsou, ta kabina funguje, stejně jako fungovala minulou sezonu, žádný problémy se nedělají, excesy nejsou, když se něco stane, tak v té kabině, ta kabina je silná, jsou tam silné osobnosti, které si to dokážou ohlídat sami a říkám,
mě potom jenom řeknou tábor zaří tohle, já jim řeknu si jo, nebo ne, jestli to dá, jestli to reálný, ale ta kabina se řídí sama. Nahoře trenéři, to je samostatná jednotka, který fungují top, si myslím, že jsou na špičkový úrovni všichni jsou pracovití, naplňuje je to, máme výsledky, takže si myslím, že to je všechno tak, jak má. Když mi řeknou něco a jdu zařídit a já na to zapomenu, tak je problém potom a říkám, to jsou ty chyby, které si musím ponaučit a dělat jich co nejmíň a budu se snažit je nedělat. Kabinu Dynama znáš výborně, ta loňská sezona byla enormně úspěšná, takovým tím šéfem tam byl Tomáš Sivok, tak kdo je tam teďka ta silná osobnost, nejsilnější možná? No museli to vzít na sebe jiný, jo? Tak jako Sivy odešel, když to řeknu ty Cobecky, odešel jsem já, odešel Sivy, Michal Rabušic taky silná osobnost v kabině, protože to jeho slovo tam mělo váhu, odešel Ivan Šranc, taky kluk, který se tolik jako verbálně neprojevoval, ale když něco řekl, tak to mělo koule. A teď se to muselo vykrystalizovat tak, aby tam kluci si to zvládli poskládat, zařídit, aby si měli tu kabinu čistou a já si myslím, že se jim to daří. Tam, když přijete do té kabiny, tak je to fajn a tu roli vlastně si myslím, že si vzal Patrik Čavoš, úměrně k tomu, že už je tady vlastně de facto služebně nejdíl. Javor vlastně, Petr Javorek ode mě převzal týmovou kasu, což vlastně je zodpovědnost sama o sobě a když řídíte týmovou kasu, tak vlastně řídíte, nebo máte na starosti tak, aby tam bylo všechno v pořádku. Jeden z těch dílků, takže to je Čáva, Javor, samozřejmě Drobas, tak o tom se nebudeme bavit, to je jasný, tak ten, když už promluví nebo zvýší hlas, tak už je fakt problém. Nestalo se to nějak hodněkrát, si myslím, teď ani si nevybavu nějakou situaci, kdyby se tam musel něco řešit. Z začátku to bylo nepříjemné, my jsme tam vlastně byli hodně dole, a tak tam se asi něco řešilo, ale myslím si, že nic jako do extrému nezacházelo. No a poslední, který tak stoupá, mi přijde to sebevědomí jeho, a to je Martin Králík, no, který vlastně přišel ze Žiliny. Začátek tady vlastně měl těžký, dostali jsme 6-0, lidi tady na něj řvali, až mi ho bylo líto. A vlastně přes Davida Horeše jsem se dozvěděl, že Martin vlastně po tom zápase řekl Horinovi, trenér řekl, ano, tohle jsem zvyklý, vůbec nemusíte mít o mě strach. No a ten kluk vlastně od toho zápasu ze Slaví si troufám říct, že každým zápasem roste, v mých očích můj názor říkám, a že ten kluk vlastně by jednou mohl být tady úplně to top vůči osobností a já mu jenom přeju, aby se jim dařilo, přeju to celý kabině samozřejmě, přeju to celému klubu. Ty jsi tady zmínil, že neradíš teda Davidovi Horejšovi ohledně sestavy, ale přece jenom hodně komunikuješ i s Martinem Vozábalem, s generálním manažerem, tak máš kontakty v lize, hráci ve spoustě týmu, tak je to třeba tak, že řekneš, hele Vozi, volali mi z Teplic, mají tam nějakého šikovného kluka, víš, moc tam nehraje, tak kouknem na něj, nebo máš tady ten poradní hlas tady v tomhletom smyslu doplnění hráčského kádru? Tak zase se zmíním, jo, tady musí být nějaká ta hierarchie, to je jasný, jo, Vozi, Horina, jeho realizační tým, hráči, někde mezi tím jsem třeba zapojený, já ze začátku jsem si myslel, že do tohohle zapojovat se nebudu vůbec, ale vlastně ten Martin mě trošku do těchto věcí pouští, za což jsem strašně rád a mě to i baví, takže nějaký ten poradní hlas asi mám, ale říkám, jsem v tom neskušený, jo, tady v tom nějakým, v tom managementu nebo tady v těch jednáních, ale řeknu čistě můj názor, tak jak to vidím, jak to cítím. A vlastně s Davidem Horešem se bavíme taky, bavíme se o těch možných posilách, bavíme se, koho on by chtěl, koho vidí v tom, já mu řeknu můj názor, ale nevím, jak on ten můj názor bere, jestli to je, jako má nějakou váhu nebo velkou, malou, to je celkem jedno. Ale na rovinu říkám, že se o tom bavíme, bavíme se o všem, o všech hráčích, o všech problémech. A někdy se stane, jako jsou i nepříjemné situace, teď jako jedna z nich nastala, nebudu ji zmiňovat, protože to je takový, je to v jednání, ale je to takový nepříjemný, je to nepříjemný jako pro všechny strany, pro mě tohle, a teď musíme najít jako správnou cestu, správnou variantu toho, aby byli všichni happy, aby to bylo tak, aby to bylo OK a aby byli všichni v pohodě, no. Samozřejmě nějaký ty kontakty
té lize mám, to je logický asi po té době, ty lidi znám. Když zmíním třeba, tak když jsme hráli na Spartě, tak vlastně s Mírou Barankem vlastně jsme ještě možná proti sobě hráli, nějaký zápas jsme odehráli, ale on už je ve Spartě x let v roli vedoucího a já jsem ho měl zafixovanýho takový jako Míra Baránek, Sparta, tohle je moje Sparta a takový jako frajírek a tohle. A když vlastně jsme šli, když jsem šel v této funkci vlastně jako toho vedoucího na ten zápas s tou Spartou, tak jsem napsal Barimu, jaký hraje u drezech, aby jsme přijeli připravený a tohle. On mi napsal ochotně, všechno super, pak jsme přijeli a jako fantastický jednání od něj. Jako úplně jsem, ne, že by mi to vyrazilo dech, ale nečekal jsem to od něj, že se ten Míra Baranek za takhle bude chovat ke mně a ochotný, když bych potřeba s něčím pomoct, ať zavolám a tohle. To samý Míra Jidlička z Plzně, jako ty kuci jsou super. Teď jsem vlastně s Pavlem Verbířem mluvil, ale s tím jsem byl dlouho v těch Teplicích, tam my jsme měli dobrý vztah, takže tam to bylo v pohodě, ale... Myslím si, že tak, jak se chovám, tak chci, aby se oni chovali ke mně. Já se snažím prostě být nějaký. Je možný, že dřív jsem byl braný nějakým stylem, že jsem byl jako frajírek a pražáček a ze Slávy a mistr světa a tohle. Pak nastal nějaký zlom a teď se snažím prostě už, já nevím, od té vlastně doby, co jsem se sem vrátil, tak jsem si tu pozici chtěl nějak připravovat, aby ty lidi měli ke mně vztah, já k ním, aby to měl nějakou hlavu a patu a potom vlastně z toho vzniklo, že jsem i v této funkci a teď se snažím s lidma jednat tak, aby to bylo všechno OK. No. Prej zajímavá situace nastala v Dělíčku, když jsme tam hráli proti Pardubicím. Ty jsi tam byl v roli vedoucího mužstva, ale s Pardubic ti prej oslovovali na stadionu, jestli prej nechceš tam si jít zahrát fotbal, teda, jako, že bys tam hrál útok, že prej vypadáš furt ve formě. Jo, no tak ve formě nejsem, nějaký kilo jsem nabral, vlastně co se týče nějaký fyzičky, tak to jsem úplně vypnul, nic nedělám. To se bavil s trenérem Krejčím, ale to bylo takový jako spíš jako ze srandy. On se mě ptal po tom zápase, jak jsem na tom a že by mě ještě bral a takový, a to byla spíš sranda, ale jako tak potěší to, no, potěší to. Já tu mám spoustu otázek, ale ono se pravděpodobně velký části nedostanem. To se týká třeba tvýho angažma, že jo, v Azerbajdžánu, týká se to toho, když jsi tady v roce 2005 byl u tehdejšího postupu do první ligy, dal si rozhodující gól v utkání v Ústí nad Labem, ale mě zajímá, tady jsi zmiňoval toho frajírka, ty oslavy, já bych tu chtěl dneska nějaký ten tvůj skandál tady, prosím tě. Provalit v Budějcích. Teď už to můžeš říct, hele, ono už je to třeba 15 let, tak teď už je to promlčený, už pro tebe nepřijedou, hele, tak udělali jste tady nějaký průšvih ve městě, něco, co se tady prostě stalo. Tak já jako nemám problém být otevřený, já se jako za tu kariéru nějak nestydím a prostě byl to nějaký přirozený vývoj, řeknu, mladýho fotbalisty, který nějak potom dospíval k nějakému rozumnějšímu fotbalistovi. Myslím si, že budu nějaký extrémní případ, ale tak jako kraviny se dělaly, dělaly se nesmysly. Teď si mě tou otázkou zaskočil, abych tý přemýšlel. Co ta značka tenkrát? Urvaná, to si pamatuju, to jsem vyprávěl tenkrát. To byl úplný začátek tady. Jsem, jako v tom jsem byl nevinně skoro, jo? Jo, jasně. Ale tam jsme prostě vyšli z nějakého baru, já nevím, kolik mi bylo, 20, 21 let, myslím si, že to bylo někde u Wigi. No a nějaký, já nevím, nějaký pivko jsme měli, takže jsem vyšel ven a začal jsem se houpat na značce. Značka najednou rupla, že jo? No, tak, sama. Tak jsem se houpal víc a značka se ohnula, takže jsem... Přijela policie, že ono, tak tu chvíli hned vystřízlivíte. A říkám, ty krávo, hlavně nic neříkejte na klubu, já jsem tady chvíli, oni by mi hned tohle pokuty a vyhazování a nesmysly, prostě vody mě strašný nesmysl. A tak vlastně se mi nějak, jak říkám, tím, že jsem rychle vystřízlivil z toho, tak ono to není sranda, když před váma zahoukej ty majáky a že si vás vemou sebou a tohle, tak jsem mi poprosil, jak jsem jim, že když ta značka ráno v 8 hodin bude spravená, bude tak, jak byla, tak si na to můžeme zapomenout. Tak se mi vlastně touhle odpovědi ty policajty i zaskočil, mi přišlo a oni řekli, no, tak jo, v 8 zítra tady budeme. Mm-hmm. No, takže já jsem šel domů,
Ráno jsem si dal budíka na 6 a volal jsem na dopravní značení, dopravní podnik, dopravní značení, značky, něco tady jsem prostě našel v budících, no a oni tam samozřejmě byli, zvedli to, ale byli neochotní takový, říkám, no tak tam pojedu, takový ten osobní kontakt je nejlepší. No tak jsem se sebral ráno, jel jsem tam na dopravní značení, tam takový dva chlapi seděli, samozřejmě klasika, nevím, snídali, Vlašák a tohle. Tureček k tomu, víš. Tureček. A říkám, chlapi, potřebuji pomoc, něčím udělal jsem píčovinu a potřebuji od vás pomoc. No, my nemáme čas teď, jako nezájem, my děláme od 8, ale to nejde. A říkám, dám na pivo, tak nic, furt. A říkám, tady já mám 1000 korun, no a co teda potřebuješ? No, ty vás zlomil jsem značku, potřebuju jenom tu patku vyměnit, abyste to tam jeli udělat. Tak kde to je? U Iggy. No, tak jeli, takže jsem jim dal, teď fakt už nevím, jakou částku jsem jim dal, ale prostě tam jeli se mnou, já jel před ním a ukázal jsem jim značku, frajeři za 2 minuty opravený, protože vyndali nějakou tu patku, 4 šrouby povolili, dali tam novou patku a značka byla opravená. No a odjel jsem, že jo, protože tak policajti mě měli zapsaný z toho dne předtím, já jsem měl trénink, takže jsem odjel. No, nikdo se mi neozval, no, takže předpokládám, že ty policajti si to tam přijeli zkontrolovat, viděli značka, že stojí, takže to byl takový jeden úlet, jeden z, nechci říct z mála, ale jako pár úletů bylo, nevím ještě, tak tady to bylo, když jsme tady hráli a dařilo se, tak tady to bylo, uměli jsme si to užít i mimo fotbal. No. Koupal ses v kašně mimochodem někdy teda, když se postupovalo? Poprvé teď vlastně před minulý rok, když jsme postoupili, tak poprvé, já jsem tady zažil 2 postupy, jednou, jak jsi zmínil, 2005-2006, tak nevím z jakého důvodu, ale nebyla kašna, jeli jsme z toho Ústí a nevím proč. A přitom ta tradice je tady dlouhodobá, ale nebyla kašna. No a teď, když jsme postoupili po druhý 2 roky zpátky, tak a měl jsem na tom nějaký podíl, tak už jsem si to dokázal užít a tu kašnu jsem si užil a byl jsem tam a bylo to skvělý. Teď mi právě přijde ta aktuální doba, že jsou hráči fakt už profíci se všem všude, dávají si fakt záležet na cvičení a na nějaký rehabilitaci. A alkohol je de facto tabu, aspoň doufám teda. Ale víš, ta doba dřív měla něco taky do sebe, že to se mi líbilo, tak trošku taková ta kontroverze. Víš, řeknu Marek Kulič, hráč, který měl rád pivo, ale vždycky nastoupil a dal toho góla. Tak pamatuješ si ty z té svojí kariéry nějakého takovýhleho prostě playera, který 2 dny po zápase dávno ležel v hospodě, ale pak se zase dokázal připravit, nachystat a hrál perfektně v zápase? Tak já Kuldu zažil, já jsem s Kuldou hrál v Boleslavi, že on se tam šel zpátky ze Sparty a pro mě jako jeden z nejlepších jako fotbalistů, lidí, charakter jako super. A Kula za to uměl vzít, no, ale jak říkáš, prostě on druhý den šel a trénoval, no. Teď už to tak není, aspoň se mi zdá, že teď už jsou hráči fakt profíci, ne? Hele, ona ta doba ti to nedovolí ani, ta doba ti to nedovolí, protože kdyby se, já nevím, vynechal zápas, nebo vynechal trénink, a ještě by se ho vynechal z důvodu toho, že si měl flám předtím, tak tam jsou jiní vlčáci, i v tomhle, jako v našem klubu, teď v Dynamu, ten kádr je takovej, že jsou prostě některý kluci, který dřív nebo za normálních okolností nebo to, teď jsou na tribuně a byly by nové základní sestavy nebo to, ta doba je taková, že ta konkurence je taková, že tohle musíš na to koukat jako a být velice opatrný a rozmyslet si, jestli ti ten flám za to vůbec stojí. Neříkám, že na pivo se nedojde, jako to akord tady, co my jsme teď poslední ty 2 roky udělali za zápasy, jako teď se bavím o té šňůře tady nějaký, jak minulý rok, tak teď vlastně máme taky zápasy, ale teď je všechno zavřený naštěstí, jo, jinak si troufám říct, že po 3 vítězstvích teď ještě, když hrajeme takhle, tak by se nějaký to pivko dalo, jo, ale musím říct, že to není takový blázenec jako dřív tady, když jsme tady s tou partou byli Láďa Volešák, Honza Svátek, Juro Adamec, Ivan Dvořák, nechci někoho zapomenout, jo, tak to byl blázinec, ale bylo to v době, kdy prostě jsme měli lauf, jako nic nás nezastavilo a prostě jsme věděli, že do toho zápasu jdem a že ho zvládneme, že vyhráme, dařilo se nám to. Pan Cipro, mimochodem můj osudový trenér, vlastně přimouřil oko na tomhle, ale on věděl, že mu to o tom víkendu vrátíme a tak tomu přistupoval, tak to bral. No a když už to bylo moc, tak si nás zavolal a hoši, konec.
A ten on měl takovou sílu, ten trenér, že vlastně tohle trenéra jsme nechtěli zklamat, takže se to pak nějak jako... V té době vlastně byl i David Horeš, jo, s David Horešem jsme tady hráli a tohle, takže ale ten nebyl takový, jo, ten nebyl ten, že on byl přeci jenom starší, jo, takže my jsme byli, já nevím, teď 21, 22 let parta, jo, do toho Ivan Dvořák, který byl teda blázen, břitva, který byl skvělej na tohle, ale David Horeš byl takový jako na pivko šel, ale měl... Ten už měl ten rozum, jo, už v té době už měl ten rozum, že vlastně nemůže si tohle dovolit a byl kapitán a tady to, takže v té době on už byl chytřejší. Možná ještě k tobě, ty ses narodil teda v Praze. Na Žižkově. Jsi Pražák. Žižková. Žižkovák, dobrý. To je jedno. Ale teďka jsi se usídl v Budějcích, tak co na to kamarádi tvoji z Prahy, co na to rodina? Máš dcerku, že jo? Tak... No, tak... To asi nechci úplně tady řešit v tom podcastu, tam ten osobní život nechci řešit, jestli ti to nevadí, tak nechci řešit. Teď bydlím tady, jsem tady v Budějkách, dceru mám v Praze, snažím se za ní jezdit, co to dá. Myslím si, že snažím se být dobrý táta, tak abych ji viděl a dělám maximum, aby jsme mohli být spolu a je to tak. No. A narodil jsem se v Praze, byl jsem Pražák. Xkrát mi to zavedlo sem do Budějic, nakonec jsem si k tomu našel vztah takovej, že teď tady mám i tu práci, ale v tom osobním životě mi to tak nevyšlo, tak jak podle představ měli jsme postavený barák, nebo je postavený barák v Průhonicích, což je u Prahy, s tím, že jsem měl v plánu tam bydlet, ale bohužel vlastně s bývalou manželkou nám to nevyšlo, což je život, ale... Tak teď jsem tady a snažím se nějak dojíždět do té Prahy a hlavně, aby byla malá v pořádku, aby to pocítila co nejmíň a tam si myslím, že to je zatím OK. Zvládl jsi to výborně, aspoň navenek musím říct, protože nebylo to poznat, že by tě ten osobní život nějak zatěžoval, respektive, že by tě to vyvádělo z míry, že si dával práci 110%, tak za to ti děkuju, za Dynamo. Jako bylo to... nejtěžší období v tom životě, jako, ale ta práce mi pomáhala zapomínat. Jsi velký kamarád s Jirkou Kraldrubským. Já jsem Milan, tak proč si říkáte Milan, když spolu jako, si voláte, to by mě zajímalo. Hele, to je prostě s Ivánkou kamaráde a jo. Určitě víš, myslím si, že ta širší fotbalová veřejnost taky ví, o co jde. A prostě to se tak chytlo, jakože... si tak říkáme už, tyhle, prostě já nevím, 10-15 let Milánků, tyhle. A jako s těma, jako, kdo vlastně si tady ten, vlastně ten, tu recesi toho Ivánku kamaráde jako znají dobře a vědí, o co jde, tak jako si takhle tomu Milánku řekneme, no, tyhle, mě to přijde strašně vtipný, jako to hlavně ten díl, nebo ten pořad, nebo ta, nevím, jak to říct přesně, to prostě... No to bylo představení. To představení, no. to bylo za mě tak strašně vtipný a jako zároveň smutný, jo, protože jak to bylo, ten fotbal, no, takže to se takhle chytlo, no, stejně to, jak bych to přirovnal k té postupové sezóně tady teď před těma dvouma rokama jsme zase jeli strašně okresní přebor, jo, ale jako extrémně, že máme jako Kustot má na dveřích znak Jatka Matějka a prostě veškerý hlášky z toho filmu, vlastně my jsme se dokázali bavit jinak, nebo hodně času jsme se tím bavili, teď možná si řeknou inteligentní fotbalisti, jo, ale bylo to tak, uměli jsme si s toho udělat strašnou srandu, pomáhal tomu extrémně Petr Grajcar, který to měl strašně na tutý, ten seriál znal snad úplně na spaměť, mě to taky strašně baví, jo, a jako taky za mě úplně top, jako stvárnění jako nějakého toho amatérského fotbalu a potom, když se na to koukáme, je to prostě extrém, no. Ondra Vetký, co tam předvádí, to je až nesmysl, jako, že to jde takhle se hrát, něco vymyslet, no. Mimochodem, volal tě Pelta někdy? Nevolal. Ale byl jsem u hovoru, když jsem ho vlastně slyšel v telefonu. Tak aspoň tak. Ale já jsem zmínil Kladryho, protože on založil, no už to bude rok, vlastně tým, který hraje podnikovou ligu. Takovou amatérskou soutěž tady na Českobudějovicku a lanařil tě vlastně do svých řad do útoku a ty si zatím řekl, že ne, tak umíš si představit, že by si třeba od léta, až to bude možný a všichni doufáme, že už to možný bude hrát fotbal, aspoň i třeba na té amatérské úrovni. Šlo by si skopnout, nechybí ti to trošku? Upřímně, nechybí mi to vůbec, nechybí mi to vážně vůbec, občas s těma klukama s Ačkem si jdu zatrénovat, ale, nebo zatrénovat, část, na část toho tréninku jdu.
ale ten fotbal jako takový mi nechybí, protože dělal jsem to dlouho a strašně mi naplňuje fakt ta práce, teď co dělám, baví mě to. A nechci se zranit a být prostě zraněný, já nevím, koleno, kotník, cokoliv a nechodit kvůli tomu do té práce, aby mi něco neuteklo, přeci jenom jsem na začátku té práce a ještě se věci učím, ale... Teď řeknu neskromně, samozřejmě, že mi volali, potom se dozvěděli, že končím. Já jsem vlastně měl ještě nabídku druhou ligu, třetí ligu. Divize pro mě nebylo téma pro mě vůbec nic. Jako jo. Nechtěl jsem hrát nic, co bylo jako pod tím fotbalovým svazem. Tady ten Jirka vlastně do mě hůčel. Říkám, ne, jsi blázen, tyjo, ještě ty hřiště vypadají šíleně a on, pojď, uděláme ti, dej mi fotku, registračku, uděláme, jenom si pojď, stačí na 10 minut, pro kuky to bude zážitek. Říkám, ne, Kláda, nejdu, ty vole, nechci, ty vole, nebaví mě to. Tak jsem se na něj byl dvakrát, říká, podívat. A jelikož tam mám i víc kamarádů jako v tom týmu, tak si říkám, tak mu jim snad přemluvit, že tam jako na ten zápas tu středu jednou si půjdu jako s nima strčit. Vlastně jsem se byl podívat i na zápasy, proti kterým hráli proti tobě. Jasně, je to, no, je to super, já bych tě tam rád viděl, ale kdyby si začal hrát, tak by si pravděpodobně nastoupil, že jo, na mě, kdyby si jako útočník hrál na mě na obránce. Takže bych si neškrt. Já bych řekl, tady nechoď, nebo dostaneš flákanec. No, tak to by bylo další extrém teď, co se stalo. No, flákanec, myslím si, že to bude jedna z hlášek, která se může používat z kabiny. No, takže co chci říct, že potom dospěl to k tomu vlastně, že tu fotku jsem mu dal, tu na tu registračku. Týden na to jsme měli, jsem jako jim řekl, jako, že příští týden teda jdu, ale půjdu si zahrát půli, jako ať si zaběhám, taky něco jsem nabral, taky něco schodím. No a soupeř jim odřekl zápas, že se nesešli. Říkám, no dobrý, no, tak to je asi osu, tak půjdu ten příští. No a ten následující týden vlastně se zavřeli všechny ty fotbaly, takže se k tomu ani nedostalo a asi to byl osud, no. My to ale... asi zjistili na ministerstvu, že bys měl hrát, takže to vypískat. Ale já nevím, mě to nechybí, já jsem tady zažil takových emocí v tom Dynamu, že mi přišlo, že ten poslední zápas, tak jak jsem se rozloučil, že to tak mělo být a těch emocí, kolik jsem tady toho zažil, tak mě to úplně naplnilo. Fakt mě to naplnilo, že jediné, co mi může maximálně chybět, je ta emoce po tom gólu, protože to je extrém. To nejde k ničemu přirovnat, kdo to nezná, nepochopí. Tak to je jediný takový ten extrém, když se to rozvlní a ten gól dáte. Tak takový fotbalový orgasmus. Jo, je to orgasmus, tyhle celkový snad, je to úplně, jsi jako mimo ten, jako, nebo já jsem to tak měl, jo, když jsem, samozřejmě nebavím se o gólu na 5-0, jo, bavíme se o nějakých gólech, a já měl fakt kliku, že teď ty góly, co jsem dával v postupové sezóně a pak v té první lize, že něco mohli přinést, nebo nakonec i přinesli, jo, takže ty emoce byly silný, do toho my jsem vlastně jel rodiče na každý zápas, já jsem byl na rodiče, jako mám samozřejmě hodně rád, ale byl jsem šťastný, že tady jsou, že to vidí, že ten táta může být pyšný, malá to vlastně taky viděla, ta doteď vlastně zpívá chorály, co ten kotel zpíval na mě, tak malá to zpívá furt, což je jako úžasný, že nějakou tu vzpomínku bude mít i na to, že když jsem hrál, ale takže těch emocí jsem tady měl hodně a už se to vyčerpalo, už je to přes a já kontakt s kabinou, s klukama mám, takže to mi nechybí vůbec. Samozřejmě už je to jiný. Nerad bych, aby na mě koukali třeba kluci, že už jsem tady v těch kancelářích a že jsem se změnil, protože někdy to tak je, že prostě si řeknou, jo, ty už jsi na tom druhém břehu a bla, bla, bla. Ale neříkám, pane Bože, je to jasný, jo, už jsem v kancelářích, nemůžu dělat všechno stejně jako hráč, takže samozřejmě už jsem se musel nějak přizpůsobit tady jako do těch kanceláří, potažmo do toho realizačního týmu nahoru, co mají trenéři, ale snažím se fakt na to koukat tak, abych jim pomáhal, aby si tohle nemuseli říkat tolik, no, že jsem na druhém břehu. Odešel jsi jako hráč určitě na úrovni, to tak prostě je. Teď jsi ale manažer A týmu, vedoucí mužstva, tak možná nějaký plány do budoucna, protože Dynamo započalo před lety cestu, která teďka podle mě teda sklízí ovoce, týmu se daří v první lize. Tak co dál teďka s tím, jak to udržet, jak to možná ještě nakopnout někam dál? No, jako první předpoklad k tomu všemu je jako se neuspokojit. Teď jsme nějaký v tabulce, minulý rok jsme byli nějaký v tabulce, teď jsme nějaký v tabulce a jako neuspokojit se, no. Jako, ale to je na všech funkcích v tom klubu, nejenom jako ty hráči, ale na všech funkcích v tom klubu pořád jako přemýšlet,
jak ten klub posunout dál, vymýšlet, nechci říct, vymýšlet je blbý slovo, protože když jako vymýšlíte, tak potom to nemusí nikdy dopadnout dobře, spíš přemýšlet o tom, co by ten klub jako mohlo posunout. U hráčů to je jasný, ty musí zůstat, být pracovitý, vhodně to doplňovat. Všichni musí být pracovitý, no, což je logický. No a teď každý sám na té své funkci musí jako přemýšlet, co by tomu Dynamu mohl dát ještě navíc, co by mohlo pomoct, co by byl dobrý nápad, diskutovat o tom a prostě pomáhat. No, ideální v tomhle je Jarda Drobný, že jo? Já jsem říkal, ten má ty zkušenosti extrémní, ví, jak to chodí venku, co by mohlo pomoct, co by nemohlo pomoct, co je správně, co není správně. Někdy, říkám na rovinu, že někdy je bláznivý, někdy ten projev jeho je bláznivý, ale to je Jarda Drobný, já ho tak beru a mě třeba jako pomáhá hodně to, co on říká, když si třeba jako na to nereaguju, ale vím, co říká a já si nad tím jako zamýšlím a přemýšlím o tom. Ale některé věci musí i droba třeba pochopit, že jako je to nereální teď v těch jako podmínkách to splnit. Jarda říká, že nesnáší slovo, že něco nejde, ale některé věci fakt nejdou jako hned udělat a chce to nějaký čas. Teď vlastně v této době je to fakt strašně složitý sem vůbec nějaký ty peníze přinést, ten rozpočet udržet, dotáhnout sem hráče s nějakýma platama, kupovat vybavení a tady ty věci. Je to fakt extrém, kdy vlastně ten Martin Vozábal sedí na městě, řeší s městem peníze, řeší sponzory, řeší reklamní plnění, řeší se tady takovýhle věci, které nejedou na 100% logicky, když tam nejsou ty lidi. A je to strašně těžký. Já bych byl taky strašně šťastný, kdyby jsme tady to zase posunuli třeba například těma plachtama nebo lampama nebo dalšíma třema novýma hráčema nebo soustředěním v Turecku v zimě a takovýhle věci. Samozřejmě bych byl strašně šťastný i za ty kluky, taky by byl rád jako hráč, ale někdy prostě nejde všechno hned nebo to, no, nebo i z blízké budoucnosti prostě musí se přemýšlet. V této covidové době je fakt všechno strašně těžký a tak to je, no. Jako droba se Sivem, když jsem přišli, tak měli spoustu podnětů vlastně, jak to zlepšit, všechno, co jde zlepšit, jak zlepšit, proč ne, proč ne, se všem, jako hodně věcma pomohli, a jako jedině dobře, samozřejmě musel to pan Vozábal schválit nějak, nebo já říkám pan Vozábal, zase týkáme, takže aby to nebylo, aby to bylo, vozy vlastně to musel nějak schválit, musel říct, jo, tohle dokážu, tohle nedokážu, ale a nějakým stylem prostě i ta sezona pak vypadala, bylo to fajn, jako posunuli to, samozřejmě něco se nastavilo, něco šlo koupit, něco nešlo koupit a teď říkám, jak bude další krok, seženou se peníze, sežene se já třeba nějaký sponzor, nebo já nevím přesně, jak ten chod bude, tak jo, pojďte udělat další krok a to Dynamo posunou zase v něčem, že by bylo fajn, no. Prostě tak, jako jsem tě dám příklad, jak si vymyslel představení dresu, to tady předtím nikdy nebylo, teď se to tady udělalo, myslím si, že to bylo povedný, bylo to fajn, no. Tak další takovýhle věci, i ty věci pro to Ačko, pro ty samotný hráče, myslím, že by to mohlo být OK v budoucnu. Tak kamaráde, já tady za chvilku kliknu na takovou ikonku, to bude znamenat, že náš rozhovor je u konce. Tak jsem ti chtěl moc poděkovat za tvůj čas, že jsi po pořadu Titi Taka přijal pozvání do dalšího renomovaného pořadu do Dynamo podcastu. Přeju ti hodně sil a myslím, že budu mluvit i za fanoušky, že díky za tvoji perfektní práci pro Dynamo. Jo, já děkuju za pozvání a přeju všem Dynamákům, aby se nám dařilo dál a aby tady v tom klubu to směřovalo k nějakému cíli, který si všichni přejeme. Host druhého dílu Dynamo podcastu Ivo Táborský, já jsem Milan Džuba, díky za pozornost a u dalšího Dynamo podcastu naslyšenou.